Desku, která se jmenovala Hlavolam. Točili jsme krásný videoklip na jeden záběr na Slovensku v Bratislavě s Petrem Nunezom, vynikající slovenský režisér. A hraju tam, jestli jste to rozklíčovali, jakože byste to rozklíčovali, dva nebo tři páry dvojčat. Tři páry dvojčat. Aby to bylo na jeden záběr a zajímavý, tak se tam střídají a nemuselo se to klíčovat, to je takový efekt. Na YouTube už se blíží 5 milionů zhlédnutí, že jo? Už brzo bude 5 milionů, což je super.
A tak si ji dáme, takže víte, co to je? Je to tak, je to akorát. Srdce mi jde za tebou.